Dobrý den, vážení zákazníci. Dneska jsem si pro vás připravil v podstatě na vaše přání takový unboxing jedný z nejprodávanějších baterie vůbec s elektrickým ohřevem, a to je Elba 1009, protože spousta z vás chtěla vědět, jak ta baterie ve skutečnosti vypadá, jak se montuje, kde má vývod na připojení elektriky a tak dále. Takže se na to podíváme. Baterie je velice pěkně balená, trošku jako toner do tiskárny, takovým protipoškozovacím pytli. Ovšem je to dobrý i pro vás, pro zákazníky, že pokud vám tu baterii budeme posílat, můžete počítat s tím, že nedojde k poškození, což je dobrý vždycky vědět. Nikdy nevíte, jak se k tomu kdo bude chovat. Tak, balení obsahuje ramínko, dále tělo baterie a tady ještě nějaká připojovací sada, tělo baterie, tady to je digitální displej, který nám ukazuje aktuální teplotu vody, která je v té baterii jakoby natopená. Dle údajů by snad ta baterie měla držet tu vodu natopenou pořád, to znamená, že se nestane, že budete muset opravdu jako čekat, než vám ta baterie tu vodu ohřeje. Napájecí šňůra pěkně ze spodu, takže bude skrytá vlastně pod tím dřezem, nebo kam to umístíte. Napájecí šňůra dlouhá 1 metr, taky pěkný. Pěkný provedení, silná šňůra. Tak, a když se podíváme na to, na celé to tělo, tak tady máme docela vzhledný ramínko, který je kovový. Tělo té baterie i podle váhy, to je taky kovový, páka pochromovaný plast. Ale slušný provedení za velice slušnou cenu, myslím si, že nemůžeme čekat, že ta baterie bude celá mosazná. Tak, v podstatě doporučuji tady ty okroužky namazat, než to tam dáte. Já teď mazat nebudu, tak snad mi to tam bude, jo, jde to tam pěkně. Vlastně tím máme ramínko nasazený, převlečnou matku. Krásně to jde, je to v pohodě, žádný problém. Převlečná matka utažená, baterie sestavená. Půlcoulovej závit dole na připojení studené vody nějakou flexi hadičkou bez problémů. Baterie vypadá velice slušně. Musím říct, že velice slušně teda. Provedení je velice kvalitní, myslím, že bude i líbivá. Ještě vám můžu říct, že teda baterie je celkově vysoká 36 cm, od středu ke kraji ramínka má 20 cm, jo? Ta hloubka, ještě je pedlátor mírně nakloněný. Kdybyste měli nějaký větší dřez, tak vám určitě bude krásně týct doprostřed toho dřezu. Takže myslím si, že v tom není žádný problém. Co se týče záruky, klasická záruka 2 roky na baterii, musím říct, že spolehlivost velice vysoká, snad budete spokojeni, můžete objednávat u nás ve obchodě. To je pro dnešek všecko, takže budeme se těšit na další videa, snad se vám tohle líbilo, mějte se hezky a nashledanou.